ohně. Tak. A už je zpátky zase u nás. Jo, teď vůbec tady nejsem asi nebo ten směr není úplně dobrý na tenhle ten svah, ale i bez motoru to letadlo skvěle letí, zvedá se, to je důležitý. Krásně svahuje. Trošku zvednu, abych nemusel přistávat zbytečně. Jo, ten směr není úplně ideální tady. Mám tady od toho severozápadu, což je tamhle, koukám teď, takže mám to vidět i na náletu toho letadla, že teď vlastně víceméně stojí. Možná, kdybych ten svah trochu šel dopředu, že bych tam víc bych to zvednul. Nádhera, úplná nádhera.